tomto videu si ukážeme techniku pletení Warp and Turn, což je technika užívaná k pletení zkrácených řad. Zkrácené řady slouží hlavně ke tvarování pleteniny, zejména u svetrů, kdy si můžeme pomocí zkrácených řad upravit tvar jen určité části pleteniny. Nejčastěji se to používá při tvarování výstřihu, v momentě, kdy potřebujete si prohloubit výstřih, takže chvíli se zkrácenými řadami tvaruje pouze zadní díl, čímž si ho prodloužíme a tím se nám prohloubí výstřih. Tato technika Wrap and Turn je používaná zejména v návodech amerických autorů ze Spojených států. Patří k jedním z oblíbených a my si teda ukážeme, jak se to dělá. Já budu vycházet z návodu Wool and Honey, který nám tuhletu techniku předepisuje pro zkrácené řady a ukážu vám ji na vzorku, přičemž samozřejmě většinou se to potom plete na kruhových jehlicích, protože už máte většinou spojený výstřih do kruhu. Nicméně zkrácené řady se vždycky pletou tam a zpět, to znamená hladce a obrace. A my si teď předvedeme teda, jak se to dělá. Takže návod nám uvádí, jsem na středu, na začátku řady, když si představíme, že jsme v kruhu, takže jsme ve středu řady, na začátku, sejmu si značkovač v začátku řady a návod mi udává, že mám plést 9 ok hladce. Upletla jsem 9 ok hladce a návod teď udává, že mám udělat wrap and turn. Wrap and turn se vždycky dělá tak, že následující oko, které máte plést, sejmete jakoby obrace na pravou jehlici. Následně přízi, kterou při lícovém žerzeji, při pletení hladce máte vedenou vzadu, tak ji přetočíte dopředu před jehlice a sejmuté oko vrátíte zpátky na jehlici. Příze nám tudíž teď vede pod okem. V tento moment my otočíme práci a vzniklo nám obalené oko. Je tady smyčka, přesto sejmuté oko. Dále, protože teď jsem na rubové straně, tak teď se vracím k značkovači, který nám značí začátek řady. Takže tam budu plést obrace. Sejmu značkovač a pletu následujících znovu dalších 9 ok obrace. Tak 9, 2, 4, 6, 8, 9. Dopletla jsem k místu, kde mám opět otočit, takže zase sejmu oko obrace. Přízi si dám před jehlici, jakoby dopředu, a sejmuté oko vrátím zpátky na levou jehlici. Práci otočím a opět mi vzniklo obalené oko. A pletu zase zpátky. Ještě si ukážeme, tak to se pokračuje samozřejmě, potřebný počet řad, které nám návod uvádí. Ještě si ukážeme splétání, když se dostaneme, aby nám to nevytvořilo dírku a abychom to oko měli neviditelné, to obalené, tak se teď podíváme na to, jak se splétá, když se k němu dostaneme.
Teď jsem tedy dopletla k tomu našemu obalenému oku. A vidím, že mám tady obtočenou tu přízi, kterou jsme si předtím obalili to oko. Tu přízi si naberu, nahodím ji na levou jehlici a obě oka spletu, obě oka spletu hladce. Tak. Nyní jsme si vlastně vytvořili zkrácenou řadu technikou wrap and turn. Dále pokračuju podle návodu. Většinou je to tak, že dojdete k tomu obalenému oku, to spletete a pletete dalších několik ok. Já udělám teď například jen dvě. A máte třeba zase otočit, takže sejmu oko, přízi dopředu, vrátím oko zpátky, otáčím práci a pletu zase zpátky. Na rubové straně se oko splétá samozřejmě obrace. Takže si to ještě radši předvedeme. Pletu tedy zpět. Tak, dopletla jsem k obalenému oku z předchozí řady. Najdu si tu nitku, kterou jsem obalovala to oko. Naberu ji. Dám na jehlici a obě oka spletu obrace. Tak a nyní už můžeme pozorovat, dopletu ještě na konec řady, ať se nám to hezky vykreslí. Teď jsme vlastně v tuto chvíli přidali tři zkrácené řady, dvě z lícu, jednu z rubu. Tak a tady už vidíme, jak se nám pletenina prodlužuje v tom středu, od toho středu, kde vlastně přidáváme ty zkrácené řady. Takže tohle je technika zkrácených řad wrap and turn. A chce to trošku tréninku asi, ale určitě to není nic, co by nikdo nezvládl. Tak hezké pletení.